Za většinu případů COVID-19 bude u nás moc už příští týden varianta Omikron. Předpovídá mimo jiné státní zdravotní ústav. Právě od něj je tento snímek. Právě takhle ve skutečnosti vypadá varianta Omikron. A tohle je detailní pohled na jeho zásadní část. S-protein. Tedy zjednodušeně řečeno klíč, kterým se snaží dostat dovnitř do našich buněk. Zeleně jsou označené dveře, kterými se snaží projít. ACE2 receptor. Červeně jsou vyznačené změny, tedy mutace této varianty. A klíčová je právě tahle část, tedy místo, kde se potkává klíč a dveře. Velmi zjednodušeně řečeno platí, že protilátky rozeznávají tvar. Když se klíč hodně změní, můžou mít protilátky problém tento klíč rozeznat. A tak můžou méně pomáhat. Proti variantě Omikron pomáhají současné monoklonální protilátky jen velmi málo. A příliš nezabírá ani imunita získaná proděláním COVID-19. Podle předběžných dat je riziko reinfekce, tedy opětovné nákazy, až třikrát vyšší než u Delty. Jak je infekčnější než varianta Delta, tak je dva až třikrát infekčnější. Proto odborníci z Ústavu zdravotnických informací a statistiky předpokládají prudký růst počtu nových případů. Podle rizikového scénáře by tato vlna měla vrcholit někdy na přelomu ledna a února. Počty nově pozitivních budou ale hodně záviset na tom, jak moc se bude testovat. V tomto rizikovém scénáři se počítá s tím, že varianta Omikron se dokáže šířit až dvakrát rychleji. A vzhledem k tomu, jak dokáže obcházet protilátky, počítá se s tím, že by se nově mohlo nakazit až 6 milionů lidí toho 1 milion ze rizikové skupiny. Klíčový údaj ale je, kolik lidí, kteří se takto nakazí, budou opravdu potřebovat pomoc v nemocnici. Ta pravděpodobnost závažného onemocnění, hospitalizace je asi o 50% nižší než v případě varianty Delta. V nemocnicích jde ale hlavně o celkový počet pacientů. I s nižším podílem hospitalizovaných to v případě, kdy se nakazí velký počet lidí, může stále znamenat komplikace a problém. Předběžná data z Velké Británie ukazují, že efekt ochrany po očkování s časem klesá a že se velmi liší mezi druhými a posilujícími dávkami. V případě, když šel člověk na vakcínu od společnosti Pfizer, tak už zhruba po šesti měsících ochrana před nemocí z příznaky klesá zhruba na 10 Po posilující dávce se ochrana znovu výrazně zvyšuje. Už tady ale vidíme rozdíl mezi tím, jestli ta posilující dávka je znovu od společnosti Pfizer nebo Moderna. Ukazují, že o něco lepší výsledky má vakcína od společnosti Moderna. V obou případech je ale efekt ochrany znovu velmi vysoký a klesá pomalej než po druhé dávce.